Vítejte u dalšího videa po druhé době. Rád bych vás tady chtěl upozornit, že e-shop Mission Electronics končí 10. Jak můžete zde vidět. A určitě ten e-shop někteří z vás znáte, nakupovali jste tam elektronky, New Old Stock a podobně, no ale jakož ten e-shop tak skončí víceméně za týden, tak bych rád ještě upozornil ty, kteří o tom třeba neví, nebo pokud byste chtěli nakoupit nějaké elektronky New Old Stock, že nepoužitý, ve výborném stavu, tak bych vás tady na to rád upozornil a případně bych byl rád, kdybyste je nakoupili asi, protože víte, jak to je. V podstatě jsou tady New Old Stock PL 34 do televizí, řádkový rozklady, že jo. 160 korun za nový kus, takže podle mě naprosto super. 19 kusů. Další elektronku, kterou bych určitě vytáhl, je 6L31, taky poměrně hodně kusů tady pro audio zesilovače. Jo, poměrně levný, dají se z nich dělat poměrně slušný zesilovače, o trošku slabší než s L84. Pak P81, taky účinnostní dioda do televizí, jako Manes a tak dále. Oravan, tady už je jenom jeden kus, takže to v podstatě asi není tak podstatný. Je tady třeba, a pak ještě přezesilovací dvojitá trioda 6CC42. Je tady spousta dalších těch elektronek, na kterých se můžete podívat a případně je nakoupit. Jo, a já určitě taky nakoupím spoustu věcí, protože, jak říkám, nakupoval jsem tady už před lety, někdy poprvé asi v roce 2016 nebo tak. Jo. A tady to mě trošku udivilo, ale prostě pokud o tom ještě nevíte, tak by vás to třeba mohlo zajímat a můžete případně nakoupit elektronky, no, protože ono schánět takhle nepoužitý elektronky je docela těžký někde na bazarech. Tam nemáte jakoby tam nemáte v podstatě žádnou záruku kvality a můžete dostat i něco úplně nefunkčního. Zatímco tady je to kvalitní. Takže jako já s tím mám dobrou zkušenost tady s tím obchodem, no a proto bych vás tady na tu novinku vlastně rád upozornil, protože někteří z vás to třeba nevíte a chtěli byste nakoupit. Takže jo, to je po dlouhé době nějaký video, no a mějte se.